Takže čo lidi tady, ne, to je copyright na Smusu, takže zdravím všech, to je na Flygana. Zdravím všechny krafťáky a krafťapapy. Ne, prostě zdravím vás u dalšího videa z Minecraftu. Dneska zahrajeme Bikini Bottom, ne, dělám si srandu. Já nevím, co budeme hrát. Vytvoříme nový svět, bude se to jmenovat asi, já nevím, bude se to jmenovat Aska Gangsta Style, jo. Ale ne, bude to normálně let's play, bude to hra o přežití, ne, nevím, o přežití, více možností, dáme si bonusovat tu hru záp, typ světa dokonalá rovina, přizpůsobit fuck bitch, ok. Vytvořit nový svět a je tady se mnou můj kamarád Filip Klempar. Tak strašně potom touží, že bude natáčet na YouTube a budu jako já, i když mám jenom 2 odběry a 4 lajky dohromady za všechny videa. Ne, chce být něco jako Smusa, chce být něco jako Flygan, chce být něco jako Gogo. Je to prostě blbec, protože víš, že na to nikdy nebude mít. Drží na to den. Takže můžeme se porozhlednout, že jsme tady krásně u bonusové truhličky. Si vezmeme, počkej, jak se to bere, takhle, že jo. Tak vezmeme si chlebíky, bonusové sekery, sakra, to nejsou sekery. Torčky si bereme. Jej? To je podvod! Počkej, to je kreativ? Jo. Vidíš, já jsem nedával kreativ. Dával. Fuck. Jo, fuck. Vidíš, ne, jak tam lítá? Vidíš tam, ten strom? Aha, on má kreativ zapnutý. Hajzel, počkej, tak podíváme se. Vezmeme si sklo. A budeme hulit trávu. Kde je ta vesnice? Tak se podíváme, co to je. Já co poradím. Víš, kde běž? Za slimem. Jo. Dost. Zabili jsme slima. Hej! To jste se stihli ještě rozmnožit. Hej! Já jsem nevěděl, že tady je hned bedrock. Ale OK. A jak to, že jsi zničil bedrock? Protože jsem originál a cool. Tady se musím podívat za villagerem, ty hovado, co chceš, nečum. Já úplně nesnažím nenejdu. Že? Dej baby. Já nejsem exponát, co má tě hrát, tak neříkej mi baby akorát. Dobře to umíme. Abych pravdu řekl, mě to jedno, myslete si o mě, co chcete, mně se ta písnička prostě líbí. Bez srandy. Vážně? Tak je to víc, ale s mě budete štvat. Že zpátky nebudu než vypínat. Haha, máš to. Trampoška, hop. No nečum. Ne, ho zabil. Jak tam teď dostanu dalšího? Tahni. Než tě zabiju. Fuck. Kde jsi? Skoč dolů? Jo, dobře ty. Ty víš, ty tam jdeš dobrovolně, že? Jak v Hunger Games. 1, 2. Taky na mě nečum, bo víš, co zabiju. Počkej, tady máme. Já mám jenom Musical Craft. Tak až mu nedám ty teď do huby. Počkej. Mám tu ty TNTčka. Počkej, tam TNT. Chceš tu ty šašku? Chce! Odpalíme vesničku. 3, 2, 1. Vidíš? Tak ty čísla? Ne. Pokud jste to slyšeli, tak si Filip uhnil. No, úplně. Alebo ty. Shit, jsem se lekl.
No, jako mega bomba to fakt není. Dáme tu... Marakaba. Du. Hej, tu se jak to. Bombardování. Jdi to doprostřed. Co děláš? Mimochodem, to natočím takový kratky, jo, protože prostě. Protože prý mluvíš prostě. Ne, protože prostě, ty debil. No ale to je prostě, Drž hubou. jsi říkal To, fakt, tak teď dojdeme pěkně. A i hudba nahoře, ty vogo, jaký jsme borci, já to se lagne, už to vidím. Jak bych to neříkal? Ne. Oh. What the fuck? Lak? To zelené je opravdu. Tak počkáme. Ne, tak já to šmíknu a pak vám řeknu, kdy to bude. Mezitím jsem mohl tě zazbývat písničku. Nejsem exponát, co má tě řád, tak neříkej mi baby akorát, protože já... Ne, jako líbí se mi to, ale zpívat to neumím. A laglo se to. No, to bude tak asi všechno, protože nevím, co mám říkat, takže 6-minutový let's play, stalo to za 2 hodinka, to nevadí, takže pokud se vám video líbilo, dejte mi palec nahoru, pokud se vám to nelíbilo, tak nastavte ten palec a strčte mi ho do zadku, to je asi všechno, tak uvidíme se při dalším videu. Čaute!